Takový kurvy, tak jdem na to, chlapáku. Jelejte vole, naberte si všecko a jedem vole. Ano pane. Ať to lítá, ty máš prst na spoušti? Jseš debil? Nemám. Chceš mě zastřelit vole? Tamhle letí, někdo letí. Jdeme chlapi, jdeme, pojďte, pane. Pojďte. Ber to, chlape. Au, jau, koušem mě to tady, zvedle pane. Co tady stojíš? Dělej vole, dělej něco. Bacha, odsaď to tady lítá. Jako na cvičišti chlapi, jak jsme to dělali. Jasně vole, sejmi ho, dobrý, má kartu, ber, jdeme vole, jsou vohovně, jeden sem běží, dobré, jsem na zemi, nevadí chlapi, nevadí hele. Mám ho pane. Skvělé, dobrá práce seržante, zvedí mě, díky. Mám průstřel plíce, ale to je normální. Tak to. Akorát budu u dechání hvízdat, ale to je jedno. Vy jste koko... Kreknul toho za letu z ničemu helikoptéru. Kdyby mě jedno pomohl, tak je po něm, ty vole. On odmlouvá, kapitáne. Ano, já ho slyším. A jako na cvičáku, jo? Dolů nahoru. My jsme na cvičáku. Kluci, tamhle, pane, tamhle, kapitáne. Stačí, když mi budeš říkat plukovník X. Plukovník X tady někdo je, já jsem ho označil, já jsem chtěl jenom marknout a on se ho hned označil. Dobré, navrhnu vás na medaily potom. Je kreknutý jak svině pane. Bolí. Nesnáším vojáky, co jsou na kreknu. Ne, že mi ho zabijete, kapitáne. Je downutej. Nebojte, vojíne. Vojíne, nechávám ho. Kam se plazíš? Hele, hoši, jako na cvičáku, jo? To je v pohodě, to vám nic neudělá, stačí utíkat. Dobře, pane. Trošku mě štípnul. Tam napojím, kdo střílí. Musíme odsaď, do vangáru, rychle. Dobrý, evakuace, chlapi. Krysí palba, jdeme. Jsou strašně levý. Dal bych tak za tři, jo? Ještě na cvičáku si poběháte trošku, jo? Je dole, dobré. Pane, musím ho jít zničit. Jede tam auto. Dobré, tak jo, střílí na mě sniper. Dobré. Ještě tam je jeden za tím rohem, pane. Já se jdu schovat tady do díry. Mé, muž dole. Kdo padnul? Pojín Horina. Pan Horina. To nevadí, já tam doběhnu. Bacha, karta. Ty záda. Jsem naprosto s tím v pohodě, vidíte? Jako na cvičáku, jo? Hop, a jsem pryč. Tamhle, si dost vděčného, pane. Já si dávám platy, jo? Sorry. Já mám jenom burstku. Dobré, rád jsem sloužil. Já žiju, no, pane, ještě žiju. Hodnost kapitána, ano. Já musím odsaď, protože všichni útočí. Utíkám pryč. Vy máte o moc víc nábojů, než jsme měli my za mladá, jo? To byly 4 náboje na zásobník, jo? Já někdo musím pryč, dole ještě, já tu můžu jinak. Někdo bude ještě dole. Dostal dozad, Bender. Jak je blízko, pane? Nedokážu říct, zapěch mi za horizont. Já jsem jednoho zabil. Vojine, co to je za zbraňku? To má damage tak jedna, ne? To je dobrý damage. Čím mu dát jednu a je to. Navrhnu vás na medaili za zásluhy. A potom vám ji zase vezmeme, protože jste tajný agent. Okay. To nesmí nikdo vědět. No já vím všecko. Já to miluju. Já je takovou pane šikanu, brudě. Pane, takovou šikanu. Tamhle běžej nalevo od nás. Tam jsou tři. Peťo, sniper. Ne, já dostal snipu. Já jsem asi mrtvý. Zalezte, vojine, zalezte. Já se nebojím smrti, vojine. Když hledíš do očí tolikrát jako já, nic neznamená. Doleva teď trošku, protože jinak pojedete dolů. Ne. On jede po vás, je to v hajzlu, kapitáne. Chci vojenský pohřeb. Pane, tady je nějaký bunker. Krejte se, vojine, a jdeme dopředu. Matador. Rychle, pojďte. Nikdo tu nebyl, pane, ještě. Perfektní. Je to velmi dobré znamení. Je to tam, pane. Perfektní, jdeme, pojďte, Matador, jdeme. Posil z něho po hlaví. Máme problém. Load out. Hele, normálně, řešíme krizovku jako vždy. Tak jo, a za mnou, chlapi. Dohor, musíme gerilu udělat, gerilová válka. Vojine, vemte ten armor, sedte na to. Je čas zabíjet, pane. Vojne, říká vám něco jméno
Ernesto Che Guevara. To je takovej ten týpek, co měl tu šálu jako solicnej. Jeden je dole, tak. A ten bojoval v horách a věděl proč. Protože tam se člověk schová a může gerila, jo? Gorily jsou v horách, ano. Budeme tady několik týdnů a uvidíme víc. Dneška hory mají oči. Obe. Tě aspoň vykůš. To je moje nejoblíbější scéna, pane. Asi jsem si to nemusel pouštět před rodičima a přítelkyně teda, ale když to tam hřvalo z mobilu, tak se tvářili na mě divně. No, ano. Nechápou umění. Nechápou, to nevadí. A ani sami tvůrci nechápou umění. To je tak prostě. Tamhle je. Pěkně práce, bohužel nemám jak dodělat. Už tam běží. Ano, ano, už ho vidím. Já jsem ho znovu sundal, pane. Já ho nevidím. Já taky ne, pokusím se do lesa doběhnout. Když to řekněme čistě, sebral jste mi kill, vojne. My jsme ve válce, tady se killy nezbírají. Já to je prostě... Tady se sčítají killy. Nepřátelé zmizeli v lesích, bacha, pane. To je náš les, my je vystupujeme a zavraždíme. Musíme hlouběji. Tak hluboko, jak to jen jde. To řekla ona. Protože já jsem nebyl schopen splnit její přání. Na tuhle misi jsem nebyl dostatečně vybavený. Chybilo mi toho spoustu v loadoutu. Loadoutu padá nepřátel. Jo, jsou loadoutu, má pravdu. Dobré, zahajuji palbu na loadouté. Ano, prosím, sypte to jeden tam. Jeden nedal. Děkuju, děkuju. Je dole, pane. Tak, já mám moc damage a žádný killy, už jen to začíná trošku srát. Ou, oh, kde? Tamhle. Mají rakety, pane. Je mrtvý. Nebojte se, nebojte se. Raketa na vrtulník, pojďte. Už letí za ním. Vehicle destroyed, pane. Tak jo, jdeme ho vykrešnout, tady je v druhém baráku, pojďte. A? Pojďte, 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 pojďte. Je konec, pane. Auto se k nám blíží. Dostal. Je mrtvý, pane. Je leží. Bacha, oni nás nějak lákají na sebe. Skákají jak kreténi. Jeden má dole shields. Zrháme, zrháme. Jeden je dole, já jsem dostal ještě, můžete mě pomoct zvednout se. Ne, utečte, utečte. Já to přežil, dobrý. Dobré, dobré, ne, druhý mě sundal. Doufám, že to není možné. Když sem pak běží, pane! Jdeme a do lesa, a nejhloubš, pojďte. Lídejte si záda. Na to se vyser, záda. Matadore, do lesa, matadore. Schovte se. Matadore, utíkejte. Zaháme za náma. Do lesa, i vepředu. Revoluce si žádá oběti. Tamhle je za tebou, ty vole. To je ten dobrý, bacha. Ne, oni už kamarádi už reagujou, ty. Bacha zle. Jsme na safari, tady lovíme zvěř z helikoptéry. Tady je tajný bunkr. A letím. Jdem nakoupit. Já nemám snipku, takže koptéry chce voudat. Tak na ty svině, užij si to. Si to nestihnu, ale letí to na držku jim. Jo. Paká, je tam. O, za náma, podle mě někde. Jeden je mrtvý, jeden jsem zdral ke mně. Čeku to tady z rohu. Budou dobíhat ty záda. Hele, ta M4 je furt dobrá. A oni už nežijou, no, kluci, jsou mrtví tyhle. Tamhle jsou tři kluci. Nestřílejte po nich hlavně teď. To bylo dobrý, já ti dělám tady scéna, víš jak. To mohl být triple kill a teď jsou nechal utíct, ty vole. Já taky, ale hele, hele, tamhle, to je jasný. Ty jsou jasný. To je jasný. Díky. Další běží. Tamhle běží. Ten je jasný. Tady to je debilní. Naopak. Tady to prověří naše schopnosti. Pod náma fakt je týpek ještě. Dobře. Sipo. Už je mrtvej. My se tam tady... sypou nalevo, hele, od nás. Kára. Hele, oni se sypují vpravo, hoši, v lesíku. Je downutej. Další je v kouři. Hele, jsou i tady.
Sem běží. Ty vole, já to mrdím. Dobrý. Je down. Poslední týpek, kluci. Jo, je Ečko před náma, Ečko, jo. Ty bys furt fetoval něco. Dobrý, ty vole. Pěkně, ty vole, dobře zahraná, kluci. Oši, takhle si to dělá ve válce. Zabíj se.